Hezký den, vážení přátelé. Vítám vás u 6. dílu nového vzdělávacího programu s názvem Resurgimento Challenge, který naleznete na www.životbezhranic.cz. V tomto 6. díle s názvem Jak se zbavíte odkládání neboli prokrastinace, získáte 8 kroků, které vám pomohou skoncovat s odkládáním, nebo jak se říká, s prokrastinací. Položte sama sobě tyto otázky. Máte potíže s disciplínou a dodržováním vámi stanovených cílů v různých životních oblastech? Odkládáte důležité věci na potom a stává se, že je odložíte na nikdy? Máte-li sklon neustále odkládat důležité věci, pak směřujete do nikam a bude to mít katastrofický dopad na váš osobní i profesní život. Odkládání je jako nemoc a v dnešní době je natolik rozšířené, že se pro něj používá cizí název, aby si lidé mohli myslet, že trpí něčím zvláštním. Tím slovem je prokrastinace. Chorobné odkládání. Jakmile tedy kliknete na link níže pod tímto videem, pak se s vámi rozdělíme o 8 kroků, které vám pomohou zbavit se vašeho odkládání. Nečekejte tedy již na nic a klikněte na link pod tímto videem a běžte si přečíst plné znění celého 3. dílu. Přeji vám hezký den.